den, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém bych vám chtěla ukázat knížky, které jsem přečetla za uplynulé období. Jako první knížku jsem přečetla knížku Deník. Deník, který si psala Helga, židovské dítě nebo děvčátko, a začala si ho psát již v 9 letech v roce 1938. Do roku 1945 popisuje zde opravdu to, co se dělo, jak začínaly persekuce proti Židům od úplného začátku. Helga se dostane se svojí rodinou po určité době nakonec do Terezína a velká část tady toho deníku právě popisuje život v Terezíně. Zase je to viděno očima dítěte, ale je zde dochován opravdu autentický pohled na to, jak to v té době v tom Terezíně bylo. Vlastně Terezín bylo ghetto židovské, nebyl to přímo nějaký koncentrační tábor a opravdu bylo zajímavé, co se tam všechno dělo. Právě ona si psala ten deník v době, kdy byla ještě v tom Terezíně, a ten její deník zachránil její strýc, který ho zazdil v Terezíně do nějaké zdi. Potom, co byla Helga se svojí rodinou transportována do Osvětimi. A ona po válce, po osvobození, jak když tento deník dopisuje a popisuje zde ještě ty své zážitky, které si zažila v koncentračním táboře. Je to zajímavá knížka, je opravdu vidět, že to psalo dítě, takže je to trošku poznat, i když jsem si říkala, že autorka zde píše, že to nijak neupravovala, tak mě to někdy připadalo na takovéto 9leté, 10leté, 11 třeba leté dítě, hodně dobře napsané, že jsem skoro nechtěla věřit, že to vůbec neupravovala. Ale píše to tak v tom případě byla opravdu už tenkrát docela dost inteligentně navýší. Na 9leté dítě je to opravdu napsané dost dobře, není to příliš dětsky napsané. A jsou tu ještě různé obrázky, které taky malovala autorka, jak jsem pochopila, tak ne už v dětství, ale teď v dospělosti, z ní se stala výtvarnice. Je to tu opravdu proložené těmi obrázky hodně a ty obrázky jsou fakt dobré, mě se teda hodně líbily, hodně mě zaujaly ty obrázky a hodně dobře dokreslují ten deník. Takže za mě ta knížka je velice zajímavá, je opravdu krásně, mně se teda líbí, jak je udělaná, na tom, na jakém je papíře, jak je fakt krásně svázaná. Má přebálku a pod přebálkou má ještě úplně ten samý, ty desky stejné. To se mně taky hodně líbí, když takto jsou knížky udělané, když to třeba není pod tím jenom černé. Takže ta knížka je moc krásně udělaná a je teda fakt zajímavá, je to úplně něco jiného než deník Anny Frankové samozřejmě, takže to se nedá porovnávat, nedoporučuju to s tím porovnávat, samozřejmě Anna Franková zažila úplně něco jiného a ten její deník je asi zajímavější, asi z té vztahové linky, tady je to opravdu hodně spíš popisované o tom, co se dělo v tom Terezíně, hodně je tu psané o těch transportech, které z Terezína vyjížděly a vlastně dalo by se říct, že hlavně ten její prožitek bylo opravdu pořád čekání na další transporty a jestli někdo z jejich blízkých v tom transportu nebude. Ale jinak je to opravdu zase, není to nic vymyšleného, je to opravdu podle skutečnosti, vystupují zde opravdu její skuteční, její rodiče, prostě tety a celá její rodina. Takže je to zase zajímavé a jak říkám, na to, že to psala 9 až 12 letá dívka, tak je to hodně dobře napsané.
Jako další knížku jsem si vzala knížku Osobní asistentka. Mně se hodně moc líbila knížka Dokonalý cizinec, kterou napsala stejná autorka, a Osobní asistentka byla taková automatická volba. Mně se líbila i ta obálka, i jsem doufala, že ta knížka bude stejná. Jako hlavní hrdinka je tu osobní asistentka Minnie Appletonové, Christina. Christina byla tak oddaná svému zaměstnání a právě svoji zaměstnavatelce, že ji prostě nechtěla zklamat, byla jí fakt slepě oddaná a obětovala jí všechno, dalo by se říct i svoji rodinu a i svoji duši, dalo by se tak říct. Velká část knížky je právě o tom, jak Christina prostě dělá všechno pro to, aby její zaměstnavatelka byla spokojená, jak ona na něj různě naléhá a jak s ní manipuluje, a Christina si to nechá. Končí to samozřejmě velkým průšvihem a Christina je spolu se svojí nadřízenou obviněná, postavená před soud. Jak to dopadne, to nebudu prozrazovat. Je tu opravdu hodně té knížky psané o tom, jak prostě probíhalo to manipulování s Christinou, jak se nechala, a další velká část knížky je právě to soudní přelíčení. Samozřejmě konec je překvapivý, nebudu ho prozrazovat, i když to asi každého napadne, nebo lidi, co mají něco načtené, tak určitě předpokládají, jak by ta knížka mohla skončit. Já musím říct, že mě to hodně připomínalo knížku Ďábel nosí Prádu. Mně se ta knížka nějak zvlášť nelíbila. Řekla bych, že osobní asistentka mě připadala kapingu lepší, aspoň pro mě. I když možná, že film Ďábel nosí Prádu by mohl být dobrý, já jsem četla jenom knížku a ta mě nezaujala. A já se nedokážu úplně ztotožnit právě že by s tou osobní asistentkou, že tak jako je někdo strašně oddaný a nechá sebou manipulovat. Takže ta velká část knížky, která se věnovala vysloveně tomu, jak ona s ní manipuluje a jak ona sebou nechá manipulovat, mě to potom už moc nebavilo, mně už to připadlo otravné. Ten soud, dalo by se říct, že se taky docela točil pořád dokola, takže za mě ta knížka Proti dokonalému cizinci byla obrovské zklamání. Dala jsem jí jenom 2 hvězdičky, opravdu ta knížka byla zklamání, nebavila mě, a i když konec byl dobrý, tak zase pro mě nebyl takovým překvapením a opravdu bylo to jenom krátké, opravdu fakt malinko té knížky byl ten konec překvapení. Jinak to bylo takové, já bych řekla, o ničem, a pro mě to byla zbytečná knížka. Další knížku, myslela jsem si, že si spravím chuť, protože mám autorku hodně ráda, už jsem od ní četla i jiné knížky, je knížka Najdi ji. Je to detektivka, thriller, a hlavní hrdinka je tu dívka Flora, která byla unesená a byla přes rok byla jakoby v zajetí muže a nakonec byla zachráněna. Flora má určitý syndrom přeživšího a má nějaké jakože výčitky a rozhodne si vyhledávat pohřešované dívky a snaží se je určitým způsobem osvobodit. Musím zase říct, že ten nápad a ten příběh by mohl být perfektní, to téma je originální, ale napsané to pro mě bylo zase zdlouhavě, já jsem se u toho nudila a přečetla jsem to jenom se zatnutými zuby. Mě ta knížka vůbec nebavila.
Vůbec mě nebavilo to, jak se prolíná prostě minulost Flory, jak vzpomíná na to, jak byla unesená. Potom ta současnost, kdy pátrá nebo zachraňuje ty dívky, plus další vyšetřování, které tady máme k tomu. Já o té knižce nebudu nic víc prozrazovat, ona má na databázi knih hodně hodnocení a spoustu velice dobrých hodnocení, takže musím říct, že asi já jsem výjimka, které se to nelíbilo, ale mě ta knižka fakt nudila a měla jsem opravdu chuť jít nedočíst a pořád jsem doufala, že když má takové dobré hodnocení, že se to někde otočí a že to začne být zajímavé, ale mě ta knížka teda opravdu ani nějak zvlášť nepřekvapila na konci. Myslím si, že pro mě bylo zbytečné ji dočítat a nic mě nedala, nudila jsem se zase, trápila jsem se přímo a knížka mě nebavila, takže můj styl to opravdu není. Takže jako dvě knížky, které byly fakt tvrdě přečtené a nebavily mě a já už jsem fakt nevěděla, co si vzít, abych si spravila chuť a dostala znova náladu číst, aby mě to prostě bavilo. Vzala jsem si s velkými rozpaky a s obavami knížku Nůž. Je to poslední díl ze série Harryho Hola a já tu sérii miluju, já ji mám velice moc ráda, ale potom, co jsem četla ty dvě knížky předtím a byla jsem taková otrávená a zklamaná, tak jsem se trošičku obávala, aby tato knížka nebyla taky zklamáním, abych prostě, už jsem si říkala, že to třeba není mnou takové to, že já třeba nemám náladu nebo co se děje, vůbec jsem to nechápala. A musím říct teda, že nebudu vás napínat, ta knížka mě vrátila zase nadšení ze čtení. Nůž je fantastická knížka, opravdu. Já musím říct, že co se týká této série, tak ona vůbec nemá sestupnou tendenci. Tak jako podle mě nasadila laťku, tak si ji drží, nebo dokonce bych řekla, že má vzestupnou tendenci. Knížka Nůž mě úplně dostala, ona nemá jediné hluché místo, na to, že má 500 stran nebo snad o něco malinko víc, tak prostě já jsem ji hltala jedným dechem, já jsem nebyla schopná přestat číst. Ta knížka je napínavá, samozřejmě já si nedovolím teďka nic z děje prozrazovat, protože kdo čte celou sérii, tak to, co bych vám prozradila, to by vám pokazilo zážitek tady z této knížky. Vyspojbilovalo by vám to třeba něco z minulých knížek. Líbilo se mně na tom úplně nejvíc, že já už jsem dávno zapomněla, o čem byla poslední knížka a matně jsem si vzpomínala jako ty ostatní děje, jo, člověk jenom ví tu hlavní postavu Harryho a jeho rodiny. A samozřejmě spolupracovníky, ale tady je to tak perfektně navázané, že kdybyste ji četli jenom jako samostatně, tak všechno pochopíte. Jo, ona je super napsaná, vůbec nikomu by nevadilo si přečíst tuto knížku samostatně. A říkám, mě bavila od začátku do konce, já žasnu, jak autor toto dokáže, že tato série se mu tak velice povedla. Já se přiznám, že knížky od autora jiné, které nejsou z této série, mě nebavily. Vůbec mě nebavily, takže já jsem prostě nadšená pouze z té série Harry Hall. Ale moc se mě líbí a Nůž byl úžasný, perfektní konec, úplně vymyšlený. Podle mě to nebylo ani překombinované, podle mě to bylo všechno do puntíku dotažené a všechno do sebe perfektně zapadlo. Ta knížka je tak napínavá, úžasná, já jsem z knížky fakt byla nadšená a smekám, protože toto já chci číst. Toto je věc, kterou opravdu já chci číst.
A po detektivce jsem si vzala zase moji oblíbenou autorku a její nejnovější knížku Úplně cizí lidé. A teď přemýšlím, čím bych začala. Začnu asi tím, o čem knížka byla. Knížka je o jednom manželském páru, jedné rodině, dvou nezadaných mužích a dvou rozvedených ženách, které se setkají na takovém lázeňském pobytu, který je trošičku netradiční. Každý má svoje kostivce ve skříni, každý má něco, s čím se potřebuje vyrovnat a spousta z nich ani přesně neví, co to je a kde je ta příčina a jak se s tím vyrovnat. Tady na tomto lázeňském pobytu, který je fakt hodně netradiční, vypluje toho strašně moc na povrch, spousta těch tajemství, všechno možné se ujasní a ten příběh je úžasný. Mně se ta knížka velice, velice moc líbila. Já teda miluju knížky od autorky, já mám všechny ty knížky velice ráda. Je pravda, že některé jsou lepší a některé jsou horší. A když budu hodně spravedlivá, tak tady tuto knížku zařadím do těch, řekněme, do průměrných, ani ne do nejlepších, ale v žádném případě do nejhorších. Mě ta knížka prostě ohromně bavila. Mě prostě tady toto rozebírání těch vztahů baví a jak autorka píše, to je prostě můj styl. Mě to fakt bavilo hodně a já za sebe můžu doporučit, a kdo má rád autorku, tak si myslím, že rozhodně zklamaný nebude. Já jsem byla nadšená, když jsem knížku dočetla, tak jsem byla vlastně v takovém rozpoložení, jako je, yeah, jo. Jako moc se mě to líbilo a není to vůbec žádná nuda, není to žádné takové obyčejné jenom povídání. Mě to prostě bavilo a spousta míst byla, že mě překvapily. Takže za mě skvělá knížka. A jako poslední knížku vám ukážu knížku Tajemství hradních zdí, která je od autorky Anna Beatrix Bartová, české autorky. Je to Sabinka z knižní kavárny, je to její pseudonym. Tajemství hradních zdí je trošičku knížka, která by se dala přirovnat ke stylu Barbary Erskineové. Je to opět, se zde prolíná současnost a minulost. A já jsem tuto knížku už četla, když ještě nebyla vydaná. Mě ji autorka poslala jako takzvané beta čtenářce a mně se líbilo, jak byla napsaná a myslela jsem si, že by se měla vydat. Nevím, jestli hodně prozradím, ale kdo četl Gutu z bubnu, tak určitě tady najde podobnost. V žádném případě ty knížky na sebe nenavazují, to se nemusí nikdo bát, že by museli předtím číst Gutu z bubnu. Naopak, možná bude lepší pro ně, aby Gutu z bubnu předtím nečetli. Případně pokud jste ji už četli, tak budete mít porovnání tady s touto knížkou a bude mě zajímat, která knížka se vám líbila víc. Jestli tady toto zpracování nebo zpracování jako Guta z bubnu. Já se nedokážu sama rozhodnout, mně přijdou obě knížky velice dobré, ale trošičku se obávám, aby prostě lidi, kteří čekají něco úplně nového, kdo už četl tu Gutu z bubnu, tak nebyl trochu zklamaný. Ale přesto já jsem četla Gutu z bubnu a potom teprve tuto knížku. Osklamaná jsem rozhodně nebyla, vůbec mě to nevadilo, že jsem Gutu z bubnu četla, já nevím, rok, dva zpátky a že vlastně svým způsobem něco z té Guty z bubnu je i v této knížce. Nechci toho moc prozrazovat, ale jinak ta knížka je fantastická, mně se hrozně líbí, mám k ní i krásnou záložku a nádherné věnování od autorky a jsem moc ráda, že mám všechny tři knížky, které napsala
a těším se, že napíše něco dalšího, protože já hrozně ráda čtu, jak ho napíše a Sabinka nebo Anna, já nevím, škoda možná, že si dala ten pseudonym, ale přesto je to naše Sabinka, která luxusně píše a mě její knížky fakt baví. Takže to byly knížky, které jsem přečetla za uplynulé období. Já vám video dneska zpracuju a budu se snažit, aby se zveřejnilo co nejdříve. My teda dneska odjíždíme na dovolenou až do konce února, takže nevím, jestli budu mít možnost něco natočit na dovolené opět. Pokud ano, tak vám natočím a pokusit se to zveřejnit z dovolené, teda opravdu jedeme za trochu teplejším počasím do Egypta. Takže když tam bude dobrý signál, když všechno dobře půjde a když něco přečtu, tak vám video z Egypta pošlu a pokud ne, tak bych se ozvala až v březnu. Já vím, že to bude trošičku dlouho, ale uvidíme, já nemůžu nic slibovat, protože fakt nevím, jaké tam budou podmínky. Takže jsem moc ráda, že jste se na mě podívali, že se na mě pořád díváte, že vás bavím, že teda vám nevadí, že vysílám z domu, i když jsem slyšela, nebo někdo mě psal, že z domu zase je to lepší zvukově, takže v tomto asi bude kus pravdy, si myslím, a možná, že zůstanu i nadále doma, uvidíme. Ale je pravda, že ten zvuk je venku špatný, jo, minimálně teďka tam fouká vítr a lidi už pracují. Na zahradách jsem slyšela už zase nějaké motorové pily a podobně, takže opravdu věřím tomu, že z domu je to lepší zvukově a možná, že obrazově, ale světelně zase je to lepší zvenku. I když asi zvuk je pro vás priorita, takže asi je jedno, já uvidím, jak to bude třeba na jaro, když bude lepší počasí, že bych třeba zase občas něco natočila zvenku. To zatím nevím, jak to provedu. Zatím se s vámi loučím, mějte se moc krásně, budu ráda, když je napíšete, jestli jste něco z toho četli, jaký vy máte na to názor, jestli se na nějakou knížku chystáte, případně jestli jsem vás na nějakou knížku nalákala, anebo jestli vy byste mě doporučili nějakou opravdu pecku. Jo, protože tentokrát jsem měla těžké to s tím výběrem a vlastně jsem to měla tak nějak půl na půl. Takže já se loučím, mějte se moc hezky a zase za nějakou dobu naschledanou.